Já vlastně ani moc nechápu, proč je zdraví na začátku videa. Dneska si ukážeme nějaký zajímavý, možná až neobvyklý zvířata v České republice, o kterých jste možná nevěděli, že tady žijou, nebo jste možná nevěděli, že existují. Po případě si o nich ukážeme nějaký zajímavý fakta. Když jsem dělal tenhle scénář, tak mě samotného překvapilo. Co všechno, že na území České republiky jsou to mnohdy zvířata, který vnímáme jako exotický, anebo jsou to zvířata, o kterých jsem ani nevěděl, že existují, nebo nevěděl jsem, že mají některé vlastnosti, které mají. A i na mě, jako na člověka, který tráví dost času v přírodě, tak mě mnoho věcí tady dost překvapilo a myslím si, že vás to bude bavit. Na začátek začneme možná trošku z vostra pro některý z vás, protože se budeme bavit o pavoucích, který žijou ve vodě normálně v českých vodách, ať už potocích nebo jezerech a tak dále. Takže první kousek je vodou stříbřitý. Tady můžeme vidět, že on se vytvoří takovou bublinu pod tou vodou, kam se, jak můžeme vidět z té první fotky vlastně, primárně z toho zadečku, ale i celkově ze svého těla si tam nanosí tyhle ty bublinky, nanosí si tam vzduch, ze kterých potom potom následně vlastně vytváří tu svoji bublinku, ve který žije, protože i on jako jakýkoliv jiný pavouci potřebuje vzduch ke svýmu životu a přináší si to tam ze zhora právě tady těma tím, že on má vlastně takový speciální štětinky na svém těle a že je takhle v bublině pod vodou. Tady je vlastně na to speciální video, který bych vám ukázal. Jo, vidíte, že se tam tak nějak vytvoří svoje prostředí, vlastně svůj domeček z té jedné bubliny, kterou se tam vytvoří. Vidíte právě, že na tom zadečku tam má ty, ten, ty kousky toho vzduchu, který tam potom následně takhle pouští, aby si vlastně vytvořil tu bublinku. Jo. Tady, tady se můžete podívat, že přímo on těma štětinkama který má na svém těle zachytává ten vzduch, který, který následně dává do toho svého domečku. No. A čím se takový pavouk živí, jo, tak on loví malý obratlovce, ale zajímavý je, že dokáže ulovit půlce nebo i dokonce malý ryby. Což je, což je docela šílený a neobvyklý. No předpokládám, že tady je tady hodně lidí, kteří se bojí pavouků a tohle je pro ně možná úplná noční můra. Je sice pravda, že tenhle pavouk patří ohledně našich druhů, co žijou v České republice, tak on patří těm jedovatějším. Ale nutný je zmínit, že on je docela plachý, není to agresivní druh pavouka takže to, že by na vás zautočil ta šance, je dost jako, je to nepravděpodobný, řekněme. A ani to kousnutí samo o sobě není až tak hrozný, pokud teda nemáte alergickou reakci, tam je to samozřejmě vždycky problém. Ale co se vám může stát po kousnutí je, že budete mít otok svědění, bolest a třeba nějakou nevolnost a tak dále. Ale nejedná se rozhodně o pavouka, který by nějakým způsobem vám ohrozil život nebo něco takového. Každopádně je to zajímavý druh pavouka a doufám, že se teď nebudete bát chodit někam do vody. No, abych vás teda jenom netrápil, tak teďka o, si to tak jako vystřídáme a ukážeme se něco spíš tak trošku o, roztomilýho. A to je plší klískový. Tady nutný zmínit vlastně celkové pro tohle video, Uh, je možné, že některý z vás tyhle ty zvířata budete brát jako úplně běžný, protože je máte ve svém okolí, ale Česká republika je stále relativně velký území na to, že v některých oblastech se tyhle ty zvířata objevují a v některých zase ne. Takže třeba tohle je pro mě úplně neznámá věc, ale na vaší zahradě se tohle třeba může úplně běžně vyskytovat. Uh, jo, docela dobrým příkladem je, že u nás třeba v severních Čechách se objevuje kamzík což lidi v Česku běžně neberou, jakože to je něco, co se tady běžně vyskytuje, ale já znám minimálně dva lidi, kteří ho tady zaznamenali na Děčínsku, protože já žiju Přesně v jedný jako snad ze dvou oblastí, které reálně v Česku existují, kde se kamíce nacházejí, ale vlastně pro většinu Čechů je to zvíře, který není úplně běžný, ale v mý oblasti to běžný je. Takže může se zdát, že já se tady budu rozplývat nad tím, že to zvíře vůbec neznám, nebo že nevím, že je, nevěděl jsem, že bylo v Česku, ale pro vás to bude úplně běžný. No a právě jako pro mě bylo docela dost velký překvapení tady to zvíře, což je ten plšík. Což je v podstatě něco, laicky se tomu říká, že to je něco mezi vyverkou a myší. A je to poměrně, poměrně rostomilý zvíře. Je to hrozně maličký. Tady jsem právě vybral obrázek, kde si ho můžete srovnat střešní. A je to fakt jako zvíře, který se pohybuje výhradně jako na stromech. Takže, o, jo, tady ho máte taky ještě. A um, jo, tady nevím, jestli jsou to mláďata, ale zdá se, že zdá se, že tyhle ty zvířata jsou fakt jako hodně malý a ano, některý lidi je i běžně chovají jako domácí mazlíčky uh, což jako není úplně všechno jo, tady vidíte ještě další, no, další obrázek nicméně to není úplně všechno například uh, ve Slovinsku nebo Chorvatsku uh, je ohledně plšíků taková trošku nemilá tradice, která teda už trošku vymírá, je běžná jenom v určitých vesnicích, ale zároveň uh, na Balkáně je to docela oblíbená pochoutka. Jo. Tady vidíte oblast Chorvatska, kde je to vlastně kulturní záležitost. A tady vidíte, že Pršíce jsou oblíbená pochoutka v některých částech bývalý Jugoslávie, řekněme. Co jsem ale četl, tak pravdu je, že tato kultura je už jenom na některých vesnicích a pomalu a pomalu mizí. Mimochodem, já jsem jako člověk, který třeba Slovinsko je moje asi jako možná nejoblíbenější země mimo Českou republiku. A byl jsem tam jak jako na v Lublani, nebo i v menších městech, nebo i na vesnicích. A o tomhle jsem nikdy neslyšel ani zmínku, takže jo, třeba já nevím, já jsem tam asi ve svém životě strávil už dohromady tak možná na nějakých 40 dnů. A nikdy, nikdy jsem o ničem podobném neslyšel, takže, takže předpokládám, že je to už jako taková neúplně běžná tradice. Ale každopádně, až pojedete možná někdy do Chorvatska, tak si místo zabaleného řízku a sekaný budete moct dát i plšíka. Protože stále to tam někde. Je. No, teď bych si dal asi takovou krátkou sekci zvířat, který m, určitě znáte, ale možná jste nevěděli, že se objevují i na českém území takže je nebudu nějak víc komentovat ale prostě se je, je jenom ukážeme, co já jsem třeba neviděl že na Jižní Moravě úplně běžně se vyskytují kudlanky nábožný um, je to docela zajímavý protože já když jsem byl jako dítě nadovolený s rodičema na Balkánu, tak jsem si je propašoval a pak jsem je choval doma protože jsem to bral jako hodně exotický zvíře, ale skutečně na Jižní Moravě úplně běžně žijou kudlanky jo, páření kudlanek je docela ostrý, protože samička ukousne, samečkovi hlavičku popáření. Myslím si, že všechny radikální feministky budou v příštím životě kudlanky. Pak tohle mě taky dost překvapilo. V Česku žijou gekoni. Tohle je gekon turecký a. Já jsem vždycky gekony vnímal jako něco úplně hrozně exotického. A přitom ano, i v České republice můžete najít v podstatě gekony. Jo, tady ho máte krasavce, ještě jednou. A ohledně těch jako, plazů a obojživelníků jsem tady našel ještě zajímavou stránku, která vlastně popisuje další jako docela neobvyklý druhy. Takže tohle se jenom tak rychle projedeme. V Česku najdete asi, myslím, tuším tři, nejsem si teď úplně jistý, ale najdete tři druhy želv. Ale konkrétně tato mě docela překvapila, to je kajmanka drava a ta vypadá docela děsivě a co je zajímavé, tak je to mrchožrout primárně a nepohrdne ani lidským masem, takže jestli umřete někde v lese, tak ona si na vás pošmákne v podstatě. Další, tohle vás zase možná trošku vyděsí, tak je užovka stromová, ale zase na Jižní Moravě, tam to máte teda koukám docela divoký a na Karlovarsku se vyskytuje, ale je to jako výhradně stromový had, což znamená, že se pohybuje po větvích stromů a tam loví třeba, já nevím, ty plšíky, <laughs> nevím co. A potom tady máme ještě žilou stepní. Ty ho vidíš, o ty jsem ani nevěděl, tak možná těch druhů žilf je tady víc. Dalším celkem překvapeným zvířatem je los evropský. A tady je to takový jako trošku složitější, on tady nežije úplně jako pevně. V minulosti se u nás los evropský vyskytoval celkem hojně, teď už tomu ale tak úplně není. Dodnes se vyskytuje v některých horských oblastech, jako je například Šumava ale není tady rozhodně, není to rozhodně jako nějaký běžný zvíře, ale stále platí, že se s ním můžete výjimečně setkat, což jako tohle třeba pro mě bylo možná Tohle byl možná pro mě jako takový největší šok, protože já jsem tyhle ty zvířata měl spojený tak jako se Skandináví, Kanadou a tak podobně. A tady můžete vidět, jak ty zvířata jsou velký. Nevím, jestli je to teda konkrétně ten druh, o kterém teďka mluvíme. Tady ta fotka ale vidíte, že to asi není ten druh, by the way, tady to, ale vidíte, že ty zvířata jsou jako úplně obrovský a jak říkám, jako asi nehrozí úplně, že byste na ně narazili běžně, ale, ale los mě jako docela překvapil, i když, jak říkám, vyskytuje se tady tak jako sporadicky. Dalším kouskem, a to je můj osobní favorit, tak jsou, uh, tak jsou stepníci. Stepník moravský a stepník rudý, tohle prostě jsou podle mě úplně krásný pavouci. A ohledně tohohle pavouka, a kromě toho, že na naše poměry vypadá docela navšeně, mimochodem jo, on jako může vypadat strašidelně, možná pro vás, pro mě ne teda, ale on ve skutečnosti je hrozně malinký, protože jak si můžete všimnout, tohle je prst a on je hrozně, hrozně tady a tady vidíte, já nevím, mě přijde hrozně krásný, a tady vidíte, že, jako, že, ten, že ten pavouk je strašně maličkej a upřímně to, to je, něco, na co bych hrozně rád narazil, bohužel, ale bohužel tyhle druhy jsou hodně, hodně ohrožený, takže, takže je to těžký se s nimi setkat. A co je ohodně stepníka zajímavého, že on byl objevený teprve v roce 1992, což je prosím vás jako docela krátká doba, nebo takhle oni k němu jako určitě přicházel do kontaktu s člověkem, ale oficiálně byl vědcema objevený a zdokumentovaný až teprve jako v 90. letech, což je jako docela dost neobvyklý. Jo. Chápu, že někde v amazonském pralese momentálně najdete nějaký nový druhy zvířat, to je pochopitelný, ale v České republice najít takhle jako nový druh je, je docela jako nevšední věc v podstatě. A když si to tak vezmete, tak je dost možný, že po našem území se momentálně pohybují nějaký zvířata, nějaký pavouci, nějaký hmyz, nějaký brouci třeba i, uh, který nejsou do dneška zmapovaný, o kterých nevíme, že tady jsou a nemají jméno, nemají, nemají popis, neví se o nich. A tak jako v podstatě ani nevíme, že existují. Je dost možný, že takový zvířata tady prostě tak nějak jako žijou. A to mě docela jako fascinuje, že tenhle povouk je v podstatě docela úplně nový druh. A, ale je kriticky ohrožený, no, protože uh, vyskytuje se pouze v určitých oblastech Jižní Moravy. Zase ta Jižní Morava, kámo, prostě tam, tam to žije z nějakého důvodu. A je omezený v důsledku ztráty přirozeného prostředí. Hmm, mimochodem jeho kousnutí taky není úplně příjemný. Já teda nevím, jaká je šance, že vám je schopný prokousnout kůži, jelikož je, je, je malý, ale ty kusadla má docela velký. Ale když se to stane, tak o, vám hrozí zase takové ty klasické věci, jako otoky a v tomto případě i horečka a takové věci. Dalším takovým pro nás dost atypickým druhem jsou štíři. Tohle je konkrétně štír Kilnatý, ale s nimi je to takový trošku složitější a nevím, jestli úplně patří do tady toho videa, protože je to tak jako na pomezí. Tenhle druh se kdysi úplně normálně na našem území vyskytoval, ale momentálně se zdá, že u nás už úplně nežije jako jsou ještě nějaký záznamy třeba naposled z roku 2018, takže v podstatě je možný, že se tady tak nějak jako poflakuje, ale pokud ano, tak jako rozhodně jsou to jenom nějaký výjimky. Mimochodem ani tenhle štír není pro člověka nějak extra nebezpečný, je docela malý a jeho bodnutí je srovnatelný s bodnutím v čele nebo vosy. Jo, ono často ty věci vypadají hrozně nebezpečně, jedovatě, je ale ve skutečnosti nejsou. Dalším a poměrně novým druhem jsou medúzy. Ty tady jsou relativně krátkou dobu a nemyslím tím sebe, svůj hudební pseudonym, ale opravdu existují sladkovodní medúzy, které jsem byly dovlečený a jsou zase, jo, Ono to zní hrozně děsivě, ale jsou v podstatě úplně neškodný. Je to teda invazivní druh, původem z Ázie a u nás je teprve pár desítek let, takže Vlastně, většinou je to v nějakých pískových lomech, a není, není to tady úplně jako běžný druh, ale, ale existuje prostě. Každopádně nemusíte se bát, nejsou pro vás nějak, jako, nějak nebezpeční. Dalším druhem, který tady mám, tak je moták, pochop. Vlastně, tohle ptáčisko není až tak nějak moc jako excentrický, nějak jako výrazně zajímavý možná pro vás, ale mě hrozně baví ten název, protože si pamatuju, že jsme byli u nás jako v, Děčinský, v Děčinském muzeu a tam byl právě moták, mo, moták vystavený a mě hrozně baví ten název. Jako moták pochop, to zní jako když jdeš z hospody a prostě se motám, tak to pochop, já nevím. Vážně by mě zajímalo, proč je tenhle rod pojmenovaný takhle zvláštně. Pak tady máme zase nějaký pavoukovce a určitě všichni dobře znáte křižáka, protože tohle je reálně druh, který předpokládám je úplně všude po Česku, je extrémně rozšířený hojně. Já vám spíš ukážu takovou zajímavou věc ohledně něj. Uh, pak jsem si ještě dovolil sem dát takovou suvku, protože třeba tohle je křižák, myslím, pruhovaný, se doufám, že se tak jmenuje, teď se nejsem úplně jistý. A zase jeho třeba jako v mém okolí se objevuje úplně běžně a tady toho pavouka miluju. Jako dítě jsem tyhle ty pavouky krmil, že jsem jim házel uh, kubilky a sledoval do pavočiny a sledoval jsem, jak je žerou, najdete je většinou na loukách. N nevypadá úplně česky, ale to není to, co jsem vám chtěl ukázat. Chtěl jsem vám ukázat, jak se uh, jak se křižáci milují a to je něco extrémně zajímavého, takže pavoučí láska. Tady Bob Dvořák vytvořil, nebo zaznamenal úplně krásný video, jak se vlastně, jak, jak vypadají námluvy úplně běžného druhu, který, jak říkám, všichni známe, to je ten klasický křižák. A je to docela zajímavý, protože tady vidíme podtext. Nápadník se více než hodinu opatrně přibližuje, stále brnká na vláknu zvláštní rytmus, aby samičku ujistil, že se nejedná o nějakou kořist, jo, protože ono je to potenciálně dost nebezpečný, vzhledem k tomu, že o, pavou, když slyší vibrace nebo cítí nějaký vibrace na té pavučině, tak si myslí, že je to kořist a mohl by, mohlo by dojít k tomu, že že by na toho, na toho samce o, ta samička zautočila, proto on, jak vidíte, tak vytváří jako takovýhle speciální nějaký námluvy, že prostě fakt jako brnká, brnká na tu pavučinu tak, aby nějaký speciální jedet mi, nevím, prostě morzeovku nějakou, co já vem, aby si ta samečka uvědomila, že se jedná o samečka, který je připravený k páření a ty námluvy můžou trvat jakože fakt dlouhou dobu. Jo, ty námluvy můžou trvat třeba půl hodinu nebo až hodinu, než dojde k tomu páření, což je ale v podstatě podobný, jako to mají lidi, kteří chodí do klubu, tak myslím si, že to je relativně jako podobný proces. Teď pozor, samečka je připravená, kopulace pavouku trvá jenom jednu sekundu, takže vlastně to spojení, to páření samotný trvá pouze jednu sekundu. No a teď si můžeme všimnout přímo toho procesu, že vlastně mnohdy i ty nápadníci zaplatí životem, protože ona je automaticky může potom, potom v spáření v podstatě taky může sežrat. Jo. jo jako podobně to mají kudlanky a by the way mají to i jiný druhy a mimochodem existují i druhy pavouků, kdy potom co ta samička naklade uh, vajíčka a pak se jí narodí mladý, tak ona se nechá sežrat vlastníma dětma, aby ty děti měly vlastně základ nějaký a mohly pak být silnější a mohly se vydat do světa, takže vlastně jsou i druhy pavouků, kdy samička se nechá sežrat svýma dětma. To je taky zajímavý. Ale to není případ to není případ křižáků. Um, jo, a tady vidíte, že je ten rychlej proces a bum bum bum. To je prostě celý proces páření. Tady to všechno takhle rychle, krátce. To, a v tomhle v tom případě se Sameček zachránil tím, že odskočil, vypadnul, vypadnul pryč z té pavučiny. A jak vidíte, ten proces je velice, velice rychlej výjimečně se zachrání skokem dolů, no. Ale v podstatě je to potom jedno, protože ten život toho samečka už potom tak nějak jako stejně postrádá smysl, takže v, jako v pavoučí filozofii, ne v té lidské. Takže, takže tak, no. To mě jenom jako přišlo zajímavý a líbí se mi, že to natočil nějaký Čech Bob Dvořák, takže shoutout, uh, super, super záznam. No, pak tady máme takovou o, drobnou zajímavost za mě, ale já jsem třeba nevěděl, že v Česku existují modrý slimáce. Je to modravka Karpacká. A jako nic víc tomu neřeknu, prostě je to modrý slemák. <laughs> jako, nevím, nevím, modrý slemák, no prostě mi to přišlo zajímavý, tak jsem to sem dal. Co víc si k tomu mám říct, <laughs> prostě, mod <laughs> prostě modrý slemák. Tohle, tohle, je můj velký oblíbenec mimochodem a to je roháč. O tom asi víte, jako tady toho, tady toho brouka dobře znáte, ale zase tohle je velký sen tady ten druh jednou potkat naživo. I když já se často pohybuju v přírodě, tak um, paradoxně já jsem ho jednou zahlídl v Praze, ale v letu, takže jsem neměl uh, úplně možnost si ho pořádně jako proskoumat. Je to hrozně majestátní druh. Mně se tenhle brouk extrémně líbí. Uh, mimochodem ty jejich, nevím, jestli jste někdy viděli zápasy roháčů. Možná bych vám to pak mohl pustit, jak se perou. To je docela zajímavý. A co je ale zajímavé, že takhle vypadá sameček a takhle vypadá samička. A já jsem hrozný sexista, co se týče roháčů. Já jsem totiž už jednou jako, přímo jako vypozoroval samičku. Tu jsem držel v ruce a Říkal jsem si, jo, super, tyjo, bylo to přímo někde u těch dubů, kde oni žijou. A říkal jsem si, tady budou roháči, ale jak říkám, jsem broukovej sexista. A ta samička mě vůbec nezajímala, protože já prostě chci vidět toho samička, který má ty úžasné rohy. A to se mi bohužel nepoštěstilo tohodle, tohodle, brouka držet v ruce. No. Potkal jsem jenom tu samičku, takže, takže moje sexistické já bohužel, bohužel nebylo uspokojeno. A tohle teda není úplně plánovaný, ale vlastně bych vám mohl ukázat uh, jestli to bude v češtině, pokud ne tak uh, bych to našel možná možná v angličtině Lucanus Servus, tady je to v latině a podíváme se podíváme se na podíváme ne, se na nějaký krátký fight roháčů. Oni se takhle perou, jak, ať už o území nebo o samičky. Tady vidíte, že se perou o samičky. No, on, ono to v podstatě funguje tak, že ten jeden, když vyhraje souboj, tak toho druhého prostě schodí na zem. A jo, tady vidíte toho dominantního alfa samce, co s ním dá mu, dal mu takedown, dal mu takedown. A vidíte, už padá, už padá, už padá, už padá já jsem fakt roháčem a absolutně fascinovaný. Je to, je to, prostě něco, co chci ve svém životě potkat. Je to úplně, je to úplně majestátní brouk prostě. Fujte má máš špínu za nechtama. Ale ne, to je normální, když, když seš v lese, tak to, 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 se stává. Vidíte, tyjo, tohle je docela větší. Je to ale, ne, to je trošku jiný druh. Tohle není přímo ten český, takže vidíte, že jsou i nějaký jako takhle větší ale tenhle myslím si, že nežije na českém území. Ale hrozně mě fascinují. Hrozně mě fascinují, jo. Nevím, jestli se to actually dá chovat doma. Předpokládám, že ne, protože oni žijou myslen na dubových stromech. A předpokládám, že by bylo těžké jim terarijně nějak vytvořit přirozený prostředí. Teď mi vlastně dochází, že já jsem u losu ještě vynechal jednu věc. A to je tady ta sranda. Že v Česku můžete najít i divoký koně, Exmorský pony, nebo nevím, jestli se to čte, exmorský pony, ale jo, tohle v Česku můžete potkat divoké koně. Ve volné přírodě znovu po několika staletích, protože zde byly vyhubeni, ale v roce 2015 byly opět vysazeni tady v České republice. Co je ale důležité podotknout, můžete je najít pouze v nějakých rezervacích asi. Takže, takže u barákoje mít asi úplně nebudete každopádně tohle je zajímavá věc protože ono, aby náš nějaký biotop fungoval v přírodě tak se často sem navracej uměle, uměle se sem navracej nějaký druhy, který tady žili v minulosti, ale byly vyhubený ale aby se naší přírodě dařilo tak se sem opět jako zavlačují třeba nějaký druhy který tady už třeba nějaký nějakých pár staletí nebyly. A existovalo zvíře, který už je stovky let vyhnutý, ale teď se ho věci snaží, řekněme, zkřísit. A tohleto zvíře bude pravděpodobně vypuštěný do České republiky, do volné přírody. Podotýkám je to velký zvíře. Nebudu vám říkat, co to je, a protože na to chci udělat ještě jedno speciální video, který už mám rozpracovaný. Chtěl jsem to původně nádsem, ale... Nechám to na speciální video, bude to asi takový kraťas, ale myslím si, že si to zaslouží samostatný video, protože je to zajímavý. Takže ano, existuje zvíře, které už vyhynulo, ale vědci se ho snaží znova skřísit a navrátit zpátky do české přírody. A mimochodem už se to jako blíží, už se to finišuje. Takže to bude jako téma dalšího videa. A další věc, pokud posloucháte Meduzu, tak budou nový věci, tyjo. teď máme feed se Skelem a s a už, už, bude to zajímavý by the way. ale máme poslední možnost prodeje merče, který jste měli před Vánocem a protože zbyly nějaký kusy na e-shopu, tak pokud chcete, můžete si ho koupit, je to fakt poslední možnost, jsou to poslední kusy, už asi jako tady ty designy nebudem dělat a budou jiný, takže pokud chcete si koupit menu za merch, tak zase v popisu videa koukněte na video o vlajkách, o zvláštních historických fotkách, o hormonech štěstí, proč jsme nejdepresivnější generace, plno zajímavých videí, vole, protože jsem úžasný tvůrce, jo a taky mám vedlejší kanál a cecky a prdel, mějte se krásně, čau.